Výpadky elektrické energie, vody, tepla, dopravní omezení, uzavírky a další důležité informace. To jsou oznámení, která jsou zasílána občanům s trvalým pobytem v Otrokovicích prostřednictvím tzv. Informačních SMS zpráv. Tato služba trvá již rok a město stále přijímá nové registrace. Město Otrokovice už vlastně rok uplatňuje informační SMS zprávy, které se v podstatě občanům dávají informace o určitých omezeních, popřípadě akcích, které nějakým způsobem zasahují do běžného života našich občanů. Pokud jsou to akce, které pořádá město, tak tam je to úplně nejjednodušší. Nicméně do toho zasahují také i organizace jiné a tam jsme trošku závislí na tom, zda tu informaci obdržíme, a pokud ji obdržíme, tak ji prostřednictvím informační SMS předáme našim spoluobčanům. V této chvíli už této služby využívá několik stovek uživatelů, občanů našeho města. Když si vzpomenu na poslední akci, tak víme, že zhruba začátkem tohoto týdne došlo k výpadku pitné vody v oblasti Bahňáku. My jsme tu informaci obdrželi ve podstatě kolem 7:30 a už během 20 minut jsme informovali naše spoluobčany, kdy bude obnovena dodávka pitné vody, takže to je jenom taková praktická ukázka. No a jak říkám, je to jakoby další rozšíření služeb občanů našeho města. Tam se to týká nejenom samozřejmě výpadku pitné vody, ale také různým překážkám při opravách komunikací, popřípadě jiných akcí, což je třeba výpadek elektrické energie. Takže to jsou takové nepříjemnosti a my chceme občany o tom informovat a samozřejmě jim říct, kdy bude ten standardní režim obnoven. Pokud chcete do toho systému vstoupit, tak můžete najít manuál jak v Otrokovických novinách, tak také na webových stránkách města. Také letos připravila Otrokovická radnice pro obyvatele města projekt Fond rozvoje bydlení. V jeho rámci si můžou lidé s bytem či domem v katastru města vypůjčit finance na nejrůznější opravy či zlepšení bydlení. O úvěr může požádat právnická nebo fyzická osoba, která vlastní nemovitost na území města Otrokovice. Za poskytnutý úvěr ručí ručitel, pokud jde o nemovitost financovanou z prostřednictvím hypotečního úvěru, pak je potřeba mít ručitele 2. Úvěr je možné poskytnout například na provedení přístavby, nástavby a stavební úpravy. Nejčastěji se úvěry žádají na výměnu oken, zateplení domů, výměnu kotle, rekonstrukci koupelen. Maximálně je možné zapůjčit 250 tisíc korun a tyto úvěry jsou úročeny 4% roční úrokové sazby. Splatnost úvěru je 5 let. K žádosti je nutné doložit formulář, který je možné vyzvednout na informacích městského úřadu, pak potvrzení o výši příjmu žadatele i ručitele nebo ručitelů, čestné prohlášení žadatele i ručitele, výpis katastru nemovitostí a nabídka firmy, která bude akci provádět. Předpokládáme, že v tomto roce budou vyhlášena minimálně 4 kola a bližší informace získáte u nás na městském úřadu na odboru ekonomickém, ale o vyhlášení kol se dozvíte například na webových stránkách města, na úřední desce nebo v Otrokovických novinách. Sobota patřila v Otrokovicích a v Kvítkovicích tradičnímu fašanku spojeném s voděním medvěda. Každým rokem se tato tradice rozvíjí a například v Kvítkovicích se průvodu zúčastnilo rekordních 52 karnevalových masek. Akci tradičně pořádají dobrovolní hasiči jak z Otrokovic, tak i z Kvítkovic. Jablučko? Já nevím, Marta, to je můj.
Tady ještě jeden. Je taky. Tady je domov důchodců, tady to bych...